Star to znám. Neznám. To je to, co si nezapamatuješ. Původní myšlenka vznikla v základní umělecké škole v Sokolově. Jejich hlavním cílem bylo co nejlépe zprostředkovat svět umění lidem se zrakovým handicapem. Nakonec je z toho putovní výstava s názvem Vnímám, i když nevidím. A ta teď dorazila i do Aše. Většinou keramické exponáty jsou zaměřené na všechny lidské smysly, kromě zraku. Jednu sekci tvoří objekty hmatové, kde jsou různá prstová bludiště, hmatová pexesa a podobně. Další sekcí je sekce sluchu, zvuku, zvuková, která obsahuje různé kuličkové labyrinty a podobné záležitosti. Další sekcí je oblast čichu, kde jsou prezentovány vůně lesa, vůně kuchyně, kde si návštěvník může se zakrytým zrakem vyzkoušet, typovat vůně, které běžně známe, ale tím, že tam není přítomnost toho zraku, tak je to pro nás velmi obtížné to poznat. Tak můžete. No, tady to určitě poznáte. Tak? Fakt ne? Původní zadání bylo opravdu zešlo od těch dětí, zabývali se tím, jaký je ten svět těch lidí se zrakovým postižením, co jsou schopní pojmout z té kultury a co ne. Na keramikách pracovali děti dohromady 5 let. Jejich práci zbrzdil i covid, kdy nesměli do školy. Při dokončení přitom některým bylo třeba jen 11 let. Přínosem bylo to, že zprostředkujeme lidem práci jak dětí, které mají dobré nápady, už jenom realizovat to, tu představivost svojí, co se týká zrakově postižených a zprostředkovávat nějakou jakousi zážitkovost takovýmto lidem. Chtěli jsme v rámci té naší knihovnické práce podpořit i jinou záležitost, nežli jenom knihovní čistou práci. Vedení knihovny očekává, že výstava zaujme nejen čtenáře navštěvující knihovnu, ale přiláká i širokou veřejnost. Byli bychom rádi, kdyby nás tedy navštívili jak menší, tak i větší žáci a zároveň i ty studenti. Bychom ocenili, kdyby se přišli na tuto zážitkovou super výstavu podívat, protože opravdu ty nápady jsou skvělý. Vyzkoušet si to, co neznáme, vůbec co nás ani nenapadne. Že se dá realizovat pro někoho, kdo teda na tom není tak dobře se smysly, jako jsme my všichni ostatní. Zážitková expozice tady zůstane do konce listopadu.